Dnes v noci, až dokoukáš poslední video nebo dokončíš seriál, který měl být původně jen jedna epizoda, se znovu vrátíš na jedno místo. Místo, kde trávíš zhruba 2 hodiny každý den. A přesto si z něj téměř nic nepamatuješ. Není skutečné. Přesto ti ho tvůj mozek každou noc znovu postaví. Možná tam budeš mluvit s babičkou, která zemřela před 10 lety. Možná budeš utíkat před Petrem Pavlem, který místo motorky jede na Velociraptorovi a v ruce drží raketomet. A tobě to nebude připadat ani trochu zvláštní, dokud se neprobudíš. Tomu místu říkáme sen. Každou noc ho navštíví každý člověk na Zemi. Za jediný život v něm strávíme přibližně 6 let. 6 let. Zhruba stejně dlouho by ti trvalo dojít pěšky kolem celé planety. 2krát. A přesto dodnes přesně nevíme, proč něco takového náš mozek vůbec dělá. Snění je jednou z největších nevyřešených záhad moderní neurovědy. Ale ta úplně nejdivnější otázka není, proč se nám sny zdají. Je to tahle. Proč nám i ten nejšílenější sen přijde naprosto normální? K té se ještě vrátíme. Po většinu lidské historie byly sny záhadou úplně jiného druhu. Ve starověkém Egyptě lidé věřili, že jsou to zprávy od bohů. Staří Řekové dokonce stavěli speciální chrámy, kam lidé chodili spát s jedinou nadějí, že ve snu dostanou odpověď na otázku, kterou si nesli celé dny. Jenže všechny tyhle teorie měly jeden zásadní problém. Nikdo neviděl dovnitř. Nikdo nevěděl, co se během snění děje uvnitř lidského mozku. Až do poloviny 20. století. 2 vědci z Chicaga, Eugene Aserinsky a Nathaniel Kleitman, zrovna zkoumali spánek. Aserinsky napojil na přístroje vlastního malého syna a nechal ho usnout. A pak uviděl něco, co nedávalo smysl. Chlapci se pod zavřenými víčky začali divoce hýbat oči. Rychle. Sem a tam. Jakoby se zběsile rozhlížel po okolí, i když tvrdě spal. Aserinsky si nejdřív myslel, že je přístroj rozbitý. Nebyl. Právě objevil fázi spánku, které dnes říkáme REM, z anglického Rapid Eye Movement, rychlý pohyb očí. A přesně tady začíná být celý příběh opravdu zvláštní. Ve chvíli, kdy usneš, se totiž nestane to, co většina lidí čeká. Tvůj mozek se nevypne. Naopak. Přibližně po 90 minutách přejde do fáze, kdy je skoro stejně aktivní, jako když právě teď sleduješ tohle video. A to nedává smysl. Proč by měl mozek jet naplno zrovna ve chvíli, kdy má odpočívat? Vědci proto udělali jedinou rozumnou věc. Podívali se dovnitř. Naskenovali spící mozek. A to, co uviděli, konečně vysvětluje tu divnou otázku z úvodu. Během REM se rozsvítí zrakové centrum, proto sny vidíš tak živě. Naplno jede i centrum emocí, hluboko uvnitř mozku, proto sny tak silně cítíš. Strach, radost, paniku. Ale jedna část mozku v tu chvíli skoro zhasne. Ta vepředu, nad čelem. Prefrontální kůra. Část zodpovědná za logiku, kritické myšlení a zdravý odstup. Jinými slovy, ta část tebe, která by normálně řekla, počkej, tohle přece nedává smysl, během snění spí. A proto ve snu ani na vteřinu nezapochybuješ, že prezident jede na dinosaurovi. Tvůj vnitřní kritik je vypnutý. Sen ti může předhodit naprostý nesmysl a ty ho spolkneš jako fakt. A je tu ještě jedna věc, kterou tvůj mozek během snění dělá. Možná ta nejznepokojivější. Aby ses ve snu fyzicky nepohnul, mozek tě v podstatě ochrnul. Od krku dolů ti vypne svaly, ležíš tam paralizovaný. A ani o tom nevíš. Je to pojistka. Brání ti, abys ty útěky a pády ze snů doopravdy fyzicky přehrával. A u některých lidí tahle pojistka selže. Říká se tomu porucha chování v REM spánku. Tihle lidé své sny doslova žijí. Ve spánku kopou, perou se, utíkají, někdy vyskočí z postele. Jejich tělo dělá přesně to, co se jim zrovna zdá. Tu paralýzu si zapamatuj. Za chvíli bude důležitá. Takže pokud sny nejsou náhoda a podle všeho nejsou, musí mít nějaký účel. Tou vůbec nejjednodušší odpovědí je paměť. Představ si svůj mozek jako obrovský sklad. Každý den do něj naházíš nové věci, tváře, rozhovory, jména. Trapné momenty, které bys nejradši okamžitě vymazal. Něco z toho je důležité. Většina ne. Podle jedné z nejrozšířenějších teorií se mozek během spánku rozhoduje, co si nechá a co bez milosti vyhodí. A sny by mohly být jenom vedlejším produktem toho nočního úklidu. Zní to přesvědčivě. Jenže je tu problém. Pokud jde jen o třídění vzpomínek, proč jsou ty sny tak šílené? Proč v nich utíkáme, padáme, létáme? Proč v nich mluvíme s lidmi, kteří už dávno nežijí? Jakoby se mozek nesnažil jen uklízet, jakoby něco nacvičoval. A přesně z téhle myšlenky vychází druhá teorie. Možná ta nejzajímavější vůbec. Přišel s ní finský neurovědec Antti Revonsuo. A začíná jednoduchou otázkou. Co když sny nevznikly kvůli vzpomínkám, ale kvůli přežití? Vrať se v čase o 50 000 let. Žádné zamčené dveře, žádná policie, žádné nemocnice. Každý den klidně mohl být tvůj poslední. A pokud ses chtěl dožít dalšího rána, musel ses naučit jednu jedinou věc dokonale. Správně reagovat na nebezpečí. Revonsuo tvrdí, že přesně k tomu sny slouží. Jsou to tréninkový simulátor. Bezpečné místo, kde si mozek může znovu a znovu zkoušet ty nejhorší situace, které by tě ve skutečnosti mohly stát život. A ráno se probudíš o kousek líp připravený. Možná právě proto jsou ve snech tak časté útěky, pády, pronásledování. A ta chvíle, kdy se zoufale snažíš utéct, ale nohy se skoro nehýbou. A teď to spoj dohromady.
Ležíš v posteli, logika vypnutá, tělo paralyzované, abys nemohl utéct doopravdy. A mozek ti pořád dokola přehrává hrozbu za hrozbou. Z tohohle úhlu pohledu noční můra není selhání mozku. Je to trénink. Pravda je, že žádná z těchto teorií zatím nedokáže vysvětlit všechno. Mozek je totiž mnohem složitější, než jsme ochotní připustit. Dnes večer půjdeš znovu spát. Stejně jako každou jinou noc. Jen s jedním rozdílem. Teď už to budeš vědět. Až zavřeš oči, tvoje logika se vypne. Tvé tělo ochrne. A tvůj mozek se rozjede skoro naplno, do nejaktivnějšího stavu, jaký za celý den zažije, aby udělal jednu z nejsložitějších věcí, jakou vůbec umí. Možná tě bude trénovat. Možná jen uklízet. A možná ti jen ještě jednou dovolí vidět někoho, koho si už dávno ztratil. A po tisících let přemýšlení pořád přesně nevíme proč.